Rok Evropského hlavního města kultury 2015 má Plzeň za sebou. Zakončila ho maratonem akcí během 2. prosincového týdne. Už dnes je jasné, že některé projekty z bohatého celoročního programu budou mít i v dalších letech v Plzni zelenou. Připravujeme věci na rok 2016, 17, 18, takže myslím si, že tenhle ten příběh pro Plzeň dopad docela hezky a že bude pokračovat dál. Má to poměrně konkrétní obrysy. V březnu se můžou Plzeňáci těšit na Festival světla, pak je to Evropský den sousedů už tradiční, připravujeme týdny západočeského baroka na léto, českobavorské kulturní projekty. Dál pro Plzeňany bude fungovat kreativní zóna DEPA 2015, ve kterém najdou návštěvníci otevřenou dílnu, interaktivní výstavy pro děti a rodiny, naleznou tady, jsem tam i nějaký ten koncert. K tomu, že by DEPO 2015 mělo být dál součástí kulturního života v Plzni, se lidé vyjadřovali v dotaznících už v uplynulém roce. V rámci interaktivních výstav se tady letos i v příštím roce děti blíže seznámí třeba s tématem filmu nebo recyklace. Vzhledem i k tomu, že plánujeme využít nějaké fondy přeshraniční spolupráce, tak třeba v těch česko-bavorských vztazích plánujeme až do roku 2019. No, tak to je potřeba. Pro televizi Plzeňská jednička Marcela Durasová.